Na Trutnovském městském úřadě v pátek zasedala Bezpečnostní rada ORP Trutnov a řešila situaci ohledně pomoci přijíždějícím obyvatelům válkou zasažené Ukrajiny. Tuhle chvíli tady v podstatě máme pouze ty uprchlíky, kteří přišli za svými rodinnými příslušníky nebo přáteli, kteří tu žijí konkrétní požadavky na město Trutnov nevzešly. My jsme si pochopitelně připravili hned na počátku ubytovací kapacity. Platí to, co už slyšíme několik dní z oficiálních kanálů. Je potřeba postupovat systémově. Uprchlíci mají přicházet přes registrační centrum, které je zřízené v Hradci Králové v Aldisu. V Trutnově radnice pracuje na zřízení komunitního centra. Pro děti uprchlíků řeší jejich umístění do škol, školek a další volnočasové aktivity. Vytvořila také pracovní skupinu, která se bude každý den a vyhodnocovat situaci. Do této pracovní skupiny chceme přizvat i zástupce zde žijících Ukrajinců, protože věříme tomu, že nám pomohou, abychom nabízeli takovou pomoc, o kterou Ukrajinci stojí, a ne takovou, jakou si myslíme, že oni stojí. Město jako pomoc již vyčlenilo 100 000 korun na nákup zdravotnického materiálu a na pondělním zastupitelstvu povede jednání o uvolnění dalších peněz. V následujících dnech se chystá Trutnov, jako řada dalších měst, spustit i sbírku formou darovacích smluv. Během úterý nebo středy bude vzor darovací smlouvy zveřejněn na stránkách města a každý, kdo bude chtít dát nějaké peníze, si stáhne tento vzor darovací smlouvy, napíše tam částku. A dalším krokem bude i materiální sbírka. Měla by být formou seznamu, kde budeme. Od občanů žádat o konkrétní věci v konkrétním počtu kusů, tak aby se nám nikde nehromadil zbytečný materiál. V této souvislosti je potřeba si uvědomit, že se nejedná o povodně a že ta pomoc nebude v řádu dvou nebo tří týdnů, ale že bude trvat mnoho měsíců, možná i roky. A každý, kdo nabízí nějakou pomoc formou ubytování, by měl zvážit, zda je připraven ji nabídnout na takhle dlouhou dobu. Vlna solidarity po celém Česku je obrovská a lidé, včetně Trutnovanů, dávají Ukrajině najevo svou podporu, jak jen se dá. Aktivita Trutnováky je obdivuhodná, myslím si, že nezaostáváme za jinými místy v České republice. Obecně se ví, že Češi jsou připravení pomoci v nouzi a jsem za to rád.